Prvůránu vojny vypálili z izraelské strany na úsvitě 4. júna. Poslednou dávno potom, čo přijali prímerie. Celou část území obsadeného v Sýrii okupovali Izraelci až po zastavení palby. 100 hodin vojny prineslo útočníkovi štvornásobok území celého štátu Izrael. Přes zoufalou jordánskou obranu obsadili nakonec Izraelci i starou část Jeruzaléma. Zeď nářků se stala nejen poutním místem, u něhož zaznívají židovské modlitby. Generál Dayan tu ohlašuje i dalekosáhlé anexe arabského území. Rada bezpečnosti, která se má starat o světový mír, je ochromená obstrukciami Spojených států a Velké Británie. Zatiaľ, čo sa v nej iba rokuje, umírají na Sinajské púšti porazení egyptskí vojaci smedom a civilné obyvatelstvo na obsadenom území je postihnuté terorom. V hlbokej kríze je zjednotená Arabská republika. Vojenské velenie zlyhalo, armáda je rozvrátená a izraelské vojska stojí len 120 km od Káhyry. V té chvíli se na obrazovkách objevuje prezident Násir a oznamuje svému lidu i světu, že abdikuje. Dramatické oznámení má dramatický následek. Nejen v Káhyře, ale i v ostatních arabských městech vycházejí do ulic zástupy a žádají Násirovo setrvání. Dochází dokonce k upevnění arabské jednoty. Také egyptský parlament potvrzuje Násira ve funkci. První z politických cílů izraelské agrese nebyl dosažen. Prehratá bitka otvára oči i niektorým prozápadným arabským štátnikom. Väčšina krajín prerušuje styky so Spojenými štátmi a Veľkou Britániou. Tu vidíte Američanov opúšťajúcich Jordánsko. Cestou do New Yorku se stavuje v Paříži premiér Kosygin. De Gaulle, stejně jako Sovětský svaz, trvá na okamžitém stažení izraelských vojsk. Mimořádné valné shromáždění Organizace spojených národů se svolává na sovětskou žádost. Přítomnost Kosygina má zdůraznit vážnost situace. Izrael sa doteraz opája víťazstvom, ruší hranice v Jeruzaléme, rúca hraničné múry a začleňuje uznesením svojho parlamentu jordánske mesto do svojej samosprávy. Nucená výměna jordánského dináru za izraelské libry ožebračuje arabské obyvatelstvo. Stredný východ, oblasť, kde je viac nafty ako pitnej vody. Američania tu majú okrem líbyjských a tureckých základní už po roky svoju šiestu vojnovú flotilu. Angličania zasa majú základne na Cypre a v Ádene. Čudnou zhodou okolností mali v čase útoku svoje loďstvo v Červenom mori. Dnes stojí u Suezu pozorovatelé Organizace spojených národů. Je to pořád nejdůležitější průplav světa. Za bojů tu uvázlo 15 lodí, mezi nimi i naše lidice. Dávno po příměří se Izraelci několikrát pokoušeli obsadit celý východní břeh, aby mohli průplav kontrolovat. Tu vidíte jiné výsledky izraelského útoku. Vojakov, civilistov popálených napalmom zhadzovaným na arabské dediny. O těch, co ve statisících prchají nebo jsou vyháněni izraelskými vojsky a o osudu okupovaných území se zatím jedná v Novém Yorku v Organizaci spojených národů. For the people of the Middle East,
Prezident Johnson na tlačové konferenci žiada pre Izrael právo pre nerušenú plavbu a právo na národný život. Kosygin v Organizaci spojených národů považuje právo na existenci Izraele za nesporné, žádá však bezpodmínečné stažení agresora a nahrazení škod. Útočník nesmí být odměněn územními zisky ani si klást podmínky ze svých vojenských výhod. Izganiaje ili daže uništažaje korennoje naselenie etich zemель. Sami vidíte, že sovětské stanovisko našlo sympatickou ozvenu. Zatímco se v Organizaci spojených národů úporně jedná, stichlá bojiště jsou jevištěm pokračujících tragédií. Arabskí vojaci, ktorí prežili bombardovanie napalm, slnko i smet, sa sústreďujú v táboroch. Doušek vody dokáže spôsobiť dramatický rozruch. Svetový rozruch však spôsobuje stretnutie v malom mestečku Glassboro medzi New Yorkom a Washingtonom. Miestny majiteľ jediného kina zaradil okamžite na program populárny film Prišli Rusi. V piatok 23. júna a v nedelu 25. júna sa tu zišli za obrovského záujmu ľudí Alexej Kosygin a Lyndon B. Johnson. Nehovořilo se jen o problémech Středního východu, ale i o Vietnamu, odzbrojení, o vzájemných vztazích. Schůzku nelze přeceňovat, vážné problémy se nevyřeší jedním setkáním. Ale vypočujme si Johnsona. Pevnejšie než kedykoľvek predtým verím, že to boli dobré a veľmi užitočné rozhovory. And very useful talks. A Kosygin řekl, že setkání poskytla vládám příležitost srovnat svá stanoviska. A to je, jak obě strany věří, užitečné. Что по мнению обоих сторон является полезным. Súdruh Novotný a Lenard sa vracajú zo schôdzky socialistických krajín v Budapešti, kde bol vypracovaný presný program politickej, vojenskej i hospodárskej pomoci arabským štátom. Příčiny konfliktu na Středním východě jsou hlubší než spory mezi Araby a Izraelem. Vždyť Židé a Arabové spolu žili po staletí v Palestíně v míru. 1913 však byla spuštěna na vodu první anglická loď poháněná naftou. A o rok později nakoupil Churchill pro britskou vládu za 5 milionů liber akcie angloperské oleářské společnosti. Dnes mají cenu skoro 300 milionů liber. Jsou tu však také americké naftové společnosti. Suez, základny. Preto križuje pri arabskom pobreží 6. americká flotila. Proto je britské válečné loďstvo na Kypru, v Rudém moři a v Adenu. Preto jsou tu vojnové základně. A proto také přijela do Port Saidu a do Alexandrie sovětská jednotka válečného námořnictva nadšeně vítaná Araby,
kteří v ní vidí záruku proti imperialistickému vydírání. Mír na Strednom východě bude však len vtedy, až Izrael vyprázdní dobité územia, až se tyto uprchlíci budou moct vrátit opět do svojich domovů. Jinak tu budou brzy umírat znovu lidé. A kdo ví, zda jen zde.